Trubky se pohnou všechno. Sám jsem ho tam dal a pak za 4 nebo to celé ten poliv je tam nasaklo, to nahoře prasklo, proteklo to a tady to kapalo. Celá izolace byla nasakla. Ještě se nic neděje. No právě. Ještě se nic neděje. Uděláme řetěz, já to zeberu, pám to Lukášovi a to podá tobě. Jo, Klidně. Jo? Jdeme na to. Ale to jednou rukou asi. Je to lehké? Jo. Druhý díl. Odejme to. Vidíš, že jsme se zdokonalili. Žádná show. Ten kameraman. To ještě přijde. To je ještě nový bojler asi. Tanec. Vypnul jsi to vůbec? Nevím. Asi ne. To je jedno na to neškám. No právě. Hej. Hej, co děláš? Já spadl, hej. Tak teďka bude to důležitý. To bude ta hlavní show. Víte, jak se bude odehrávat tady. Ano, tady Kuba. Budeme si osvětlení uměle. Davidovi opět svítí oči na červeno. To je takový poznávací znak, je to on. Musíme přemýšlet, ať ho nebude nic zajímavé. Hej, to jsem chtěl. Já loupeš to přímo přenesu. Tak a teď si natočit kalhotky od paní.